Start poslední dvojice základního kola skokové soutěže S1 hvězda, dvojice, která reprezentuje stáj Italčeka, Baldi a Andrea Hodilová. Baldi je po řepci Kofny Rebel, znamení Boží Pom. Zavřeme halu a můžeme startovat. No a trestných bodů čas 53:30, Baldi a Andrea Hodilová. Poslední výsledek základního kola této skokové soutěže a nyní se jich